Ahoj, dneska máme Vánoce a kvůli tomu je tady speciální díl Rozkecána. Takže všem přejeme hezký Vánoce, zdraví vás Práža a se mnou je tady Vilko, ahoj. Ahoj. No a dneska to bude trošku speciální Rozkecáno, protože nebudeme se vůbec bavit o fotbale, dáme úplně off-topic otázky, které jsme vlastně ještě nikdy nedělali. Zároveň jedna věc, co bych chtěl říct, tak už jsem to psal na komunitní stránku a tyhle podcasty budou na Spotify vždycky další den, co to vyjde na YouTube. Jo, takže pokusím se na to myslet a chcem to na to Spotify a respektive na všechny streamovací platformy teďka dávat nějak pravidelně, abyste to mohli poslouchat i tam. No a my můžeme asi nějakým způsobem začít, ne? Ty otázky jsou jako dost neroztříděný, ale jsou tam věci z YouTube, z komunitní stránky, z mýho Instagramu a z tvýho Instagramu. Tak. Cool. Tak začneš první otázku. Pozorám některé, to je jakože riadna síla. OK. Kdybyste se mohli odstěhovat kamkoliv bez ohledu na peníze, kam by to bylo? No, odpověď tak rovno? No, jasně. Já bych som asi nemohol povedal, že kde by som se chcel odstěhovat, já bych som to bral tak, že keď bez ohledu na peníze, tak aby som mohl cestovat kam chcem a kedy chcem. A doma můžem být doma. Chápu, a chtěl by si žít na Slovensku nebo jinde? Jakože, víš, takové to trvalé. Jasný, že bys cestoval, ale kde bys jako trávil nejvíc toho času? Kludně na Slovensku. Tak to mám podobně, akorát já teda v Čechách. Já třeba vím, že bych nechtěl žít jinde než v Čechách, já to mám v Čechách rád, mě se to líbí. Ale 100% rád, hodně rád bych jako cestoval co nejvíc. A třeba zimu, můj takový jakože ideální plán je, že bych byl vždycky do listopadu, což je november v Čechách. A potom se vrátil vlastně až na začátku dubna, jakože konec dubna. A šel do Austrálie. No, to je jedno kam, kdekoliv bude teplo. Prostě kdekoliv bude teplo, no. Asie, Austrálie, to je jedno. Prostě kdekoliv bude teplo a byl tam na nějaký ten půl rok a pak se vždycky vrátil se zpátky do Česka. S tím, že mezi tím jakoby cestoval a tak. Ale tohle je jedna taková idea, kterou mám, protože fakt nemám rád zimu. Nesnáším právě zimu. Totálně. My máme teplo teraz, nevím jak no, my. Jako nemáme úplně nějak ukrutnou zimu, ale prostě já chodím rád v triku, maximálně v mikině. Víš, takže už když chodím v bundě a je mi zima, tak no prostě to... Musíš otužovat začet. No, jasné. Já radši pojedu do tepla. Dobre. Otužování nechám na tebe. OK. Cool. Idem zajet. Bol som včera. Tak. No, ta druhá je to na teba, kámo. Proč bydlí Práža v Brně? Když se to vůbec nehodí k jeho jménu. Neměl by se přejmenovat. Brňač. Brňač, no. Hele, Práža není vůbec, nemá absolutně žádný spojení s Prahou, jakože vůbec žádný. Je to odvozený z mýho příjmení. A no asi tolik, protože já si myslím, že spoustu lidí to neví, že normálně, že některý lidi si myslí, že jsem Práža, protože jsem bydlel v Praze. A reálně já jsem tam 3 roky bydlel, že jo, takže možná proto to je. Ale nemá... King of Praha prostě. O tom nepochybuju, ale nemá to s tím nic společného. Takže... Takže nebudeš Brňač? Nebudu Brňač, no. Škoda. Foda, pojď tři. Zdravíte Vilko a Brňač. Ahoj. Ale jinak by the way v Brně to mám hrozně rád. Já to tady mám mnohem radši než v Praze. Jakoby nic proti Praze, ale v Brně je to mnohem víc friendly a já jsem tady mnohem víc happy než v Praze. Takže... Určitě chci i v Brně zůstat, takže nemám... Hej, třeba já jsem to fakt měl tak, že já jsem šel do Brna s tím, že budu tady třeba 2-3 roky a pak se vrátím do Prahy, ne? Mm-hmm. Ale teď už to mám třeba tak, že určitě se nechci vracet. No neříkám, že se nikdy jako nevrátím do Prahy. To víš, může se pracovně prostě něco změnit, ale momentálně vůbec si to nedovedu představit, že bych se vrátil zpátky do Prahy. A mně se v Brně fakt líbí, mám to tu rád. Takže tak. A můžeš další. No, počkej, ještě to, ještě můžeš, kde ty bydlíš, můžeš říct vlastně. V Levoči, ale veľa času trávím v Košiciach. Aha. Čiže na opačnom konci sveta. A chtěl bys tam zůstat, nebo nějaký jiný slovenský město je pro tebe atraktivnější? Košice jsou nejatraktivnější, to je nejkrásnější město na život. Aha, ok, cool. No tak když tam trávíš hodně času, jak to je cool. Takže bys se tam chtěl přestěhovat někdy? Nevím, možno, raz, uvidíme, čo nám život prinesie. Napríklad Bratislava sa mi vôbec nepáči, ku všetkej úcte k nej. Aha, aha.
To má absolutně neoslovilo. To je asi podobný jak Praha, ne? Nebo není? Tak velkosti určitě ne. A nemají metro. No vážně tak. A ne, že by Košice mali, ale Košice jsou prostě... To je krása. Rádo žít. Ok, cool, cool, cool. Tak dobře. S jakou osobností by se chceli setkat? Futbalisti, hokejisti, herci, youtubeři, prostě ktokoliv. Můžeme vzít od každého kousek, takže 4 lidi. Ok. Futbalista? Dáme fotbalista a trenér, zvlášť. Aha, tak já mám 3 futbalistů a jednoho trenéra. No, jenom jednoho, ale můžeš říct. Aha, ok. Tak povím Zlatan a Ferguson. No jo, a z aktivních trenérů? Tak pojem Mourinho. Radši než Guardiola? Aha. Wow, zajímavý. Za mě z fotbalistů Ronaldo, určitě. Nuda. Ale zas, hej, mám tam Ronaldo Kante jako tak nějak mezi, že možná s Kantem bych chtěl radši strávit den. A Ronaldo bych chtěl potkat. Aha. Tak asi bych to mám, že Skante je... By si bicykloval Skante. Jo, víš, on je taky hrozně pozitivní týpek, já si myslím, že s ním bych si třeba mega seděl. A neříkám, že Ronaldo jakože není a tak, ale... Ale nevím, a kdybych musel říct jednoho, tak Ronaldo. Prostě on mě přivedl k fotbalu, takže tam není o čem. Z trenéru taky Ferguson, jakože určitě. A... Ale potřeboval by si tlmočníka. No... Jeho angličtina, to... Kámo, nic by se mu nerozuměl. To jo, no. Jeho angličtina jako hodně zajímavá, no. Ferguson, tyvo. To je, jak když jede rotopet. Nebo spíš kulomet. Nerozumíš nic. No, však právě, no. No, ale i tak, ale určitě jako Ferguson, prostě to, co dokázal v United, jak tam byl dlouho. I když já nevím, jestli bych chtěl potkat radši Ferguson, já možná bych chtěl potkat radši Mourinho. Za mě to je Ferguson, jasné. Za mě možná Mourinho kvůli... Ono to je hodně ovlivněné tím, že jsem o něm napsal tu knížku, takže prostě můj ten feeling je takový, že já bych mu hrozně jednou chtěl dát v angličtině, aby si to přečet, že jo. A možná i když už jsem o něm napsal tu knížku, tak bych ho asi chtěl, jako asi kdybych si měl vybrat jednoho, tak ať už aktivní nebo pasivní trenéři, tak asi Mourinho, no. Protože chtěl bych ho prostě potkat face to face a hlavně mu ukázat jakoby tu knížku, to je pro mě jakoby motivace, no. Takže Ronaldo, Mourinho. A hokejisti? Ovečkin. Hej, já asi... Jako přemýšlím, že Crosby, anebo Jágr. Protože Jágr je Čech, s tím to není zase tak úplně nereálný. Ale asi spíš Jágr, protože víš co, Crosbyho jsem sledoval nějakých 10 let zpátky. Hrál už vůbec? No to je jedno. Prostě když jsem chodil nějak na střední, což je nějakých 7 až 10 let zpátky. No to není zase 10. No to je jedno, prostě pár let zpátky. A tak Crosbyho jsem sledoval, ale asi Jágr. Asi bych řekl hokejista Jágr. Herci? Herečky skôr. Ok, tak herečky. Jako kočku musím najít. Já mám jasno, Megan Fox. Megan Fox jsem se opadal, já hovorím si. Legenda. Okay. Megan Fox je legenda a z youtuberů? To nějak nemám nikoho. Nemáš vůbec, jo? Nesleduješ takto. Mm. Tak za mě je určitě KSI, je to bůh. Wow. Takže jenom zhrnutí. Fotbalista Ronaldo, trenér Mourinho, hokejista Jágr, herečka Megan Fox a youtuber KSI. A ty? Fotbalista byl Zlatan, Fergie, Ovečkin, Meganka. Cool. A youtuber žádný. Ok. A do které mimo evropské krajiny byste išli na fotbal, kdybyste měli příležitost, případně na zápas kterého klubu? Boca Juniors River Plate. To stejné, 100%. Na ten zápas 100% jednou půjdu. To mě hrozně láká. Extrémně. Tutovka prostě. To 100% tenhle zápas jednou jakože musím zažít. Jsem na to brutálně zvědavej a nebude to asi příští rok, ale těším se na to, až to přijde. Já se teda chystám do Ameriky cez leto, takže plánujem trochu americkou fotbalovou kulturu. Počkej, kam se chystáš? Do Ameriky, do USA. V létě?
No, čiže vlastně tam vlastně futbal běží, tak trochu to počekujeme. Na jak dlouho tam budeš? 3 měsíce. Mm. My to máme v plánu na měsíc tam letět, taky v létě. Jakože nevím přesně kam, kluci mi říkali nějaký místo, ale jakože jedeme tam hlavně točit a tak. Mm. Ale 3 měsíce tam budeš pracovat nebo něco? Mm-hmm. Já ty vole, tak to bude dobrý, no. Na poznání, jak funguje Amerika, nebo víš, na mentalitu těch lidí, to může být cool, no. No jasné. Chcem jít do Kalifornie. Aha. San Francisco, Los Angeles, alebo také něco. No jasný, jasný. Akurát teraz preklínam, že Zlatan odišiel, vieš. Jo. Najprv som sa tešil, že ide do Európy a teraz preklínam, že prečo ide do Európy. Aha. No. Ale cool, okej. Okay. Trošku ma nasral, no. Mm. Jaká je vaše nejoblíbenější kniha? Můžem dát jednu fotbalovou, jednu nefotbalovou. Dobre. Fotbalová od Fergusona, Můj život, ktorej silne konkuruje Zlatan. U mě je fotbalová Pohled do hlavy Joseho Mourinha, které nikdo nekonkuruje. Kto to napísal? To napsal jeden týpek, ale nepamatuji si teďka na jméno, hrozný frér. Aha, ok. Tak asi není, keď nevieš, že ho jméno. Hej, tak já jenom nechci do éteru tady, víš, tady spoilerovat. Aha. To řeknu až off éter. A nefotbalová? Čteš nefotbalový nebo ne? Čo ja viem, asi Príbeh krtka nejaký, ale niečo také. Takže nečteš nefotbalové knižky vôbec? O, iba skripta v škole, ja. Keď sa musím učiť. Hej, tak to ja čtu... Ja si krtko a lopatka proste. Hej, ja čtu ako relatívne dosť. Měl som i třeba minulý rok, akože 2018, tak som to měl i tak, že som četl, akože som sa snažil, že i jednu niekdy dve knižky měsíčne. Teď už určitě tak často nečtu. A já jsem teda paradoxně většinou četl nefotbalové knížky. Většinou co se týče jako marketingu, vedení lidí, biznisu a tak. A nebo nějaký příběhové knížky, že o úspěšných lidech. Tak jsem četl nějaký jejich životopis. To jsou třeba věci, které mě jako hodně baví. Ale asi jednu, když mám vypíchnout... Tak to byla asi první, to byla asi knížka, která mě jakože donutila něco číst jako dál. Další knížky, nebo respektive se zajímá o čtení, tak byl Bohatý, chudý táta? Od Kiyosakiho to bylo, nejsem si jistý, jestli název Bohatý, chudý táta, nebo Bohatý syn, chudý, ne, Bohatý, chudý táta, myslím, že to je tak, nebo Chudý, bohatý táta, něco takového od Kiyosakiho. A to je brutální knížka o tom, jak přemýšlí většina lidí a jak přemýšlí pár procent populace, a to mě extrémně, tyhle knížky jakože mě baví suverénně jako nejvíc, a je to taková odreagovačka od fotbalu, že paradoxně třeba knížky o fotbale jsem tolik nečetl, že fotbal jsem měl všude furt a četl jsem jako pár, jakože Guardiolu, Fergusona, Ancelottiho, vlastně jenom ty trenérský, no, a o Mourinhovi asi 3. Mhm. Ale jakože z 80% jsem četl hlavně nefotbalové knížky. Tak to jo, ne. A je to hrozně super na odreagování. Jakože. A teďka tu mám, o tom možná budu vám nějak potom referovat, mám tu, teda to je fotbalový, a to je to o korupci v UEFA, nebo celkově ve fotbale, v těch fakt vysokých sférách. Takže, to může být fajn. Jsem fakt na to zvědavý, jaký to bude. A potom bych vám třeba nějak poreferoval, jaký to bylo a co všechno jsem tam dočet. To už tak. Kdybyste mali stroj času, na který fotbalový zápas, případně historickou událost v minulosti, byste se išli pozret? Tak začneme asi nějaký fotbalový zápas. Asi finále Ligy majstrů 1999. Ty jo. Hej, pro mě... Hej, já nevím, tohle je jeden zápas s tím Bayernem, prostě United Bayern, to je jenom pro lidi, kteří to neví. Myslíš to, ne? Finále. Jasné, Kdy United to otočili v nastavení. A získali treble. No, ale já si nejsem jistý, jestli bych nešel radši na tým okolo Besta, když hráli finále s Benficou. Mě to těž napadlo ještě toto popravdě, že by som šel ještě možno, ne až ku Bestovi, ale možno len
před tragédií v Mnichově, víš, Duncan. Jo, hej, já asi Besta, protože Best je fotbalista, který mě udivil extrémně moc. Ale to je strašně těžko, víš, ty vole, Pele, Cruyff, Duncan. Já vím, to chápu, ale Best, pro mě je to jednoznačně Best. Já, pokud bych si měl vybrat jednoho fotbalistu z minulosti, kterého bych chtěl vidět naživo, jednoznačně Best. Vím, že bylo tam spoustu Maradona, jak říkáš, Maradona, Pele, Cantona, prostě spoustu velkých hráčů, Cruyff a tak, ale za mě určitě Best. Neříkám, že je nejlepší, ale je to určitě fotbalista, kterýho bych chtěl vidět. Já jsem viděl, je to i tím, jak jsem psal o něm ten e-book a já se ho pokusím ještě někde najít, já nevím, kde ho mám, ale... Já jsem ti ho už našel, jsem ti ho posílal a ty si ho tak nic nezrobil. No tak mi ho tak no, to se podívám v těch uložených, protože... Nevím, to stačí len do Google napísat, to vyšlo na nějaký stránce. Tak super, tak to tam... A je to tam ještě uložené? No tak minule to bylo, když jsme to řešili. OK. Dobrý, tak já to pokusím ještě stáhnout, abych to nemusel dělat celý znova, ale on třeba, jak já jsem sledoval, víš, já jsem to chtěl udělat tak jenom, že víš, že Best, jakože byl známý, blablabla, tak dále, viděl jsem videa na YouTube jako hustý, no ale pak jak jsem reálně začal sledovat ty záznamy a tak, těch zápasů, tak on mě totálně ohromil a on je... On byl jinde. On byl jinde. Já asi dost možná bych šel na to finále s Benficou, já teďka nevím, jaký to byl rok. 1968. Tak, na to finále s Benficou. 8, 10 rokov po tragédii, 8. Aha, cool. Takže asi na ten, no, jak United porazili ve finále Benficu a Best tam dával tuším 2 góly. Asi 2, Brian Kidd dával a Charlton, asi 2 dal. Já myslím, že dával 2. Může být. A jedno z takového brutálního sola úplně, že what, jsem nechápal. No... A na nefotbalovou událost v minulosti? Ne, já bych byl asi zachránca fotbalového, či světa. Já bych asi nedovolil, aby se některé lidé narodili. Charlton dával 2 góly jinak. Ne, vážně, já bych asi se snažil napravit nějaké chyby minulosti. Na nějakou událost bych nešel, já bych asi sekal lidi, kteří nemali žít. Ale já to zase beru tak, že všechno je, nebo všechno se stalo kvůli něčemu a je to tak, jak to je. A stalo, víš, že kdyby se nestalo něco, tak zmíníš úplně všechno. A třeba by se stalo ještě něco horšího, víš, že nevíš. Já to beru. Nikdy nevíš. No, já to beru tak, že je to tak, jak to je, už se to stalo, je to za náma, neřeším, víš, že. Nevím. Ale jako historickou událost nemám asi, prostě. Asi taky ne. Čo by som chcel vidieť? Asi taky nemám, no. Nevím. Asi nic. Asi ne, asi no, nič také nenapadne. 9 to je dobré. Keby ste museli jednému z týchto hráčov dať doživotnú zmluvu v United, ktorého by ste si vybrali a prečo? Hráči Young, Smalling, Jones, Lingard, Alexis, Fellaini, Ozil alebo Karius? Ozil, ich tam najbali toho Ozila. Ozil aj naschvál, veď proste. Legendární Mesut, kapitán Fenerbahče. Ako úplne ako najviac easy je pre mňa dať to Kariusovi a urobiť z neho dvojku. Hej kámo, ja Lingardovi, to je jasný, ne? Lingard je frajer. Kámo, Lingard je tragéd. Ale to je jakoby dobře, herně OK, ale prostě je to týpek. Mám jeho osobnost mám rád, Lingarda. Takže... Teda kámo, jako Lingard so životnou zmluvou. Ne, prosím. Kámo, já Jesse je týpek prostě. Hej kámo, Jesse je další z lidí, který bych 100% chtěl potkat na celý den. Že s Jessem třeba jeden den, kámo, on je hrozný, on by byl hrozný čilař. Tak bol, ale prostě pozorně na futbol. A dobře, tak jako ne v základu, ale však nikdo neříká, že bude hrát v základu, má jenom doživotní smlouvu. A Lingard, kámo, na vtípky, dobrá atmosféra v kabině, Jesse is the king. DJ Lingard. Tomuver. Bože můj. Jesse je fan. A ty, já Lingard teda, ty koho? Karius dvojka. Ok. Ty vole, Karius United, to by chybělo. Jak jste se dostali k točení na YouTube? Můžeš ty první. Robili jsme fotbalový časopis. To bylo až po, ne? Nebylo to po. Bylo před? No písali jsme články, blablabla. Uh-huh. A tak věci jsme robili o futbale. A potom nějako Praža přišel s tím, že musíme je točit na YouTube, lebo že prostě ty čísla nebyly dobré a věnovali jsme tomu strašně veľa času.
Tak som vlastne potom prvé video, myslím, ktoré som vydal, bolo o Delfovi, ako hral ľavého obrancu. Ja, to bolo dobrý inak, to bolo, no. To bolo dobrý video. A tak sme sa k tomu dostali. Myslím, že to je vyše roka, čo točím. Rok a niečo. Tybo, to je víc, podľa mňa, kámo. To není kámo víc. Tak to je víc, ty vole. Tak se podívej, kdy tak dva a něco. No zase to, počkej, já se podívám. Jako tři, kámo to... podle mě jsou to necelý dva, nebo tak nějak. Ty vole, jinak Kontrafakt vydali album, teda album, ten videoklip k songu J-Lo, tak jsem zvědavý. J-Lo. Tak si to pak chci pustit. Ty vole, jsem zvědavý. Těším se na to, shoutout Kontrafakt. Poslouchal jsi jinak to nový album Kontrafaktu? Ještě necelé. Ne? A co na to říkáš? Čo jsem počul, je také jakože, komu se páčí taká new school, alebo nové ty věci, tak pre mě to ocení. To je někdy zaseknutý prostě, že Kontrafakt, nevím, někde v době Bangora, alebo kde, tak se mu to logicky páčiť nebude. Aha. Asi starším lidem se to skôr nepáčí, mladším se to bude páčiť určitě. Aha. A J-Lo v autě vypeckované, brutálne, to odporučuji. A tobě? Jakoby pro tebe? Mně se to páčí. Hej, já jsem třeba nadšený z toho. Jako některé songy se mi tam nelíbí. Třeba jak je v Korunách stromů, to mě třeba nebaví. Pak bylo tam těch songů víc, který asi tři nebo čtyři mě jako fakt nebavily. Ale některé songy jsou fakt jako střely, jakože J-Lo je super. Kámo, J-Lo, keď si vypeckuješ v autě. A nebo víš, když kámo tam zajebe, že jsi se namotal. Nebo Playback Aris, ty vole, to si jen myslíš. Jsi se namotal. To je úlet, no. Takže Kontrafakt, hrozně mě to baví. A spoustu lidí to disuje, ale mě to brutálně baví třeba. Kdy když něco vydá Kontrafakt, tak to budu lidé disovat. No. Prostě tak stále bude. A teda co prohádáš vlastně? Já hledám toho Delfa. Kámo, ti vravím, 2000. Dva roky je to. Tak dva roky. Je to 8.11.2017, takže je to teďka no, dva roky. A... Teraz, věděl jsem, že kedy to bylo v novembri, alebo kedy. Aha, takže dva roky, no. Přes dva roky lehce, měsíc. To letí, veď, to se nezdá, to bylo. No. No a já... A jak jsem se já vůbec dostal? Ty jsi začal to robit trošku predtým, jako první jsem to začal, tak já jsem to začal dělat asi už 6 měsíců, jakoby, když už... Já si pamatuju, že já jsem začal úplně s YouTubem a bylo to tak, že... Ne, já jsem začal vlastně na Facebooku ty streamy úplně. No, to bylo asi jo, prvé. Jo, já jsem začal vlastně streamy na Facebooku, ale pak jsem nějak koukal, že lidi točí na YouTube a že tyjo, nikdo tam vlastně nedělá ten fotbalový content a já říkám, ty vole, tak zkusím to, víš, že jakože, co tak. No, úplně jakoby ta hlavní verze, proč jsem začal jako natáčet na YouTube, tak bylo, že já jsem chtěl vždycky jako do televize, víš, dělat experta a tak. A říkám, ty vole, tak do televize mi asi nevemou, když mi je prostě 17, nebo kolik mi bylo 18. To zase ne, 20 mi bylo v tu dobu. No to je jedno, kolik mi bylo, možná. No 20, myslím, že 20. A... No a tak tam mě asi jako nevemou, nebo nemají proč, tak říkám, tak však si budu o tom kecat na YouTube, třeba když si to někdo poslechne, tak cool. A měl jsem spíš takovou tu potřebu o tom jakoby s někým mluvit a ze začátku, víš, to byly články a to byla hrozně úzká komunita. Jak se psalo na, nebo já jsem psal na Devil Page a pak další stránky a tak. Pak vlastně ten časopis, že jo. Ale furt to byla úzká komunita, vím si, že ten časopis kolik četlo, 5-6 tisíc lidí měsíčně, cca. To fakt, to, jakože to bylo málo a celý měsíc jsme na tom dělali a 5 tisíc lidí, víš co. To je jakože úplně jakože nesmysl. No, takže pak asi jako ten YouTube, asi začal jsem nějakých 6 měsíců před vlastně klukama a pak jsem do toho všechny jako nakopal, no a ty jsi jediný zůstal. Že tam bylo spoustu lidí, ne? Já nevím. Však to víš, jak tam hodně nás tam točilo. Vždyť ze začátku jsme točili jenom jedno video týdně, že každý jedno video a bylo nás asi. Já si pamatuju iba Dominika, on byl taky nejdlhší. Jo, no jasně, ale bylo tam víc lidí, hej, 100 pro minimálně dalších 5. A tak to museli tam být asi prize a odjist. No, to bylo, no, bylo taky jakože rychlý hodně, no. Ale... To už vážně nevím, ani jména, ani ne, nevím, Dominika si pamätám jediného, ale jinak absolutně nikoho. Jo, souhlasno. A... No, a potom nějak jsem právě říkal Velkovi, že ty vole, pojďme točit. A pamatuju si tě, že jsem tě třeba mega dlouho přemluval, že si vůbec nechtěl točit. Vole.
No, že si chtěl jenom psát články a že YouTube pičoval. A tak. Najprv mi to robili tak, že si každý robil videa sám, ne? A potom jsme prešli na jiný koncept, že vlastně my jsme začali písať a ostatní začali robiť, no. To bylo také trochu zmena. To bylo velká změna. Tak my jsme na začátku si to stříhali, dělali grafiku všechno sami, že jo? Ty vole, pol dňa mi to pol dňa, deň mi to zabralo. No jasný, no. Lebo jsme s tom ešte nevedeli vôbec robiť, je tak. Ty vole, to bolo hrozné. A hlavne sme to dělali hrozne složitě, teď už to máme i systém, víš co, takže je to i pro střihače a pro grafiky mnohem jednodušší, no. Určite. Takže to, bolo to takový zmatený, vydávali sme třeba, neviem, třeba dvě videa týdne, ani ne, nikdy ne. Ja už neviem koľko, no. 2-3 max. No max 3, no, že. Takže to bol taký zmatený, takže tak. Teraz mi David zrobí video za hodinu. Jo, no. On vážne zrobil, ja som mu vlastne v sobotnejšie video poslal, dajme tomu o druhej, a on mi možno za 40 minút napísal, že ready. A hovorím, čo? Až ready, on to fajn. Ale počkej, to bolo akože podcast, anebo nové video? Normálne video. What the fuck? To je makor. Nechápeš proste, ale bolo to tak. Cool. No. Tak to je dosť rýchle. No a jak jsme se poznali, tak to bylo zase nějak přes Facebook, přes uzavřenou vlastně skupinu fanoušků United. No, kde jsem to teraz? Jo, já už tam nejsem. A no, mé to tam pořád funguje? Jasně. A no, takže asi tam nějak jsme, já si pamatuju, že jsme tam, kvůli něčemu jsme se tam nezhodli. Ty jsi si ma přidal. A já jsem si tě pak přidal. Jsem se ti páčil. Tomu ver. A nevím už přesně kvůli něčemu to bylo, ale bylo to nějak na Facebooku uzavřená jako skupina. Určitě. Já už to přesně úplně nepamatuju. Ale tak. Takže tak nějak, no. Dál. Aké jedla je ti na štědrovečerné večery? No. Kapusnica a ryba. Jaj, tak to já mám řízek a kaše. Kurecí. Ty ješ rezeň? No jasné. Hej. Máme toho roku lososa. A tak ono tam je, ono tam vždycky ještě bije losos a třeba to, víš, že klobása a tak, ale já jim hlavně řízky. Chlebe. Chlebe, ty si kokta. Hej, klikáš tam něco? Co tam děláš? Jak my šli do Talianska a písal si tej kamočke, že napeč rysky, lebo ty kokso, necháme čo jezuje. Jo, to bolo dobrý, jo. No. Napeč rysky. Storka, no, jeli sme na Juventus Inter, to byl, že jeli sme v autobuse, jeli sme z Brna do Prahy. No a my sme nastoupili s Volkem v Brně a kamočka nastupovala v Praze, ne? A ja jí volám, že hej, ešte to udělej ještě nějaké řízky, že do chleba, ať máme něco na cestu. Protože budeme zastavovat na benzínkách, ne? Úplně, že prostě to je nesmysl jídlo tam vždycky. No, takže to je taková jenom. To bylo legendární výlet toto. Jo, to bylo super, no. Však příští rok. O třetí ráno v autobuse krík prostě na všetky. Prostě nikdo nemohl spať. A my vzadu party, ty kokos. Jo, no. Příští rok jdem odchytnout toho Ronalda. Nevážně, to není vtip, to jsem ti ještě neříkal, ale příští rok pojedem s Ronaldem. OK. Ale jakože v naprosto vážně. Ale ve víc lidech. Dá mi podpis? To by ne. Řekne Velko, ty jsi mě kritizoval, to by nedám. Nemal jsem být v top 3 zlaté lopty. Ne asi. A no reálně, no uvidíme. Podíváme se na Kristiana. Ale to jsem odhalil trošku něco, co jsem nechtěl. Tak snad to neuslyším od lidí. Zakřičíme si spolu. Tak jo. A je Velko alkoholik? Ano. Ne. Nejsi? Ne. Jdeme dál. Absolutně. Aha. Tak. Se bavit by bez alkoholu. Třeba teďka. Například. To ceníme, Velko. Dobře, chválíme tě. Máš nějaké jiné tradice než stromček? Akože vianočné asi. Nevím, asi že přijedu domů taky někdy.
Já vůbec... Nevím. Já třeba absolutně žádné tradice jako to nedodržuji. Minulý roku jsem byl v posilky například, jdeme toho roku, je to tradice a už... to už je tradice. Já tak, mám takovou tradici, že dojedu domů. To je pěkná tradice. Jakože za rodiče má tak. A. Což jakože... Jaže z ulice. ne, to ne. To není úplně vánoční tradice. Premýšľate, že uděláte občas stream a rozoberete nějaké téma nebo více téma z aktuálného dění ve světě fotbalu živě s otázkami z chatu? Tak to je absolutní úlet, protože živé otázky to by byl jeden bullshit vedle druhého. Takže v žádném případě nebudou živý otázky nikdy. No, nikdy. S živýma otázkama jsem začal na Facebooku. A kvůli tomu jsem s těma streamama skončil. protože tam byly živý otázky. A absolutně mě to nebavilo, protože tam byly samý hovna. Takže živý otázky v žádném případě ne. Ale livestreamy s předem připravenýma otázkama nebo s tím, že by ty otázky někdo vybíral, to už je reálnější. A to je vlastně něco, co my i plánujeme, jenom to nechcem úplně zatím otajňovat. Uvidíme, co se povede příští rok, ale máme to v plánu na... Světlo už mám. No. Hele, uvidíme. Je to něco, co teďka jako řešíme dost jako není... Teraz během Vianoc to asi doriešíme. A uvidíme, no. Buď to, a uvidíme, jako to buď to spustíme v lednu, nebo až od příští sezóny. Strašně zajímavé to od příští sezóny, víš, to je také... Typické. Jo, no. Ale uvidíme. Hej, pokud se všechno jakože povede, tak už v lednu. Ale ono to je potřeba, ty potřebuješ tu kameru, že jo? Mm-hmm. Takže je to o tom vlastně, v momentě, kdy Vilko už bude mít kameru, tak můžeme vlastně začít s těma streamama, protože máme to v plánu, je to jedna z klíčových věcí na rok 2020, takže tak, určitě. Tak. A chceme dělat nové live streamy po zápasech, nové ve dvou společně. Yes. Rozkecáno na kamere a tak dále. Ještě vám to povíme všechno. No, přesně tak. Co si přeješ k Vánocům, slavíš Vánoce, kde je budeš trávit a no a to už poslední ne. Takže co si přeješ k Vánocům, slavíš Vánoce a kde je budeš trávit? To je otázka na mě? No, na oba. Já si na Vánoce neprojem nič. Nemám prostě 10 rokov. Chápeš, se nemám. No, já ti věřím, v pohodě, nemusíš se obhajovat, jenom až 10. A slavíš Vianoce, ano, a kde budeš trávit? Doma, v Levoči. Ulicu nepovím. A já taky k Vánocům nemám jakože žádný přání, protože víš co, hele, třeba mamka mi volala, že no a co si přeješ a tyjo a něco, že mi musí něco koupit a říkám, mami, já nevím, já jsem v pohodě, já nic nepotřebuji, já jakože když něco chci, sváču. Když něco chci, tak si to koupím. A ona, ale něco mi řekni, něco ti musím dát. Já říkám, OK, tak mi kup kameru. A ona, že dobře, tak mi pošli. A poslal jsem mamce kameru, která stojí asi 50 litrů. Víš, já říkám, mami, tady máš. Víš, jakože samozřejmě je mi jasný, že mi to kupa nebude. A tak pak mi volá znova, ne, no tak ale si za mě zase děláš srandu jako vždycky, ne. Já říkám, chill, mami. A že ať vyberu... Já vážně chcem. Ať vyberu něco jiného. Já říkám, já nevím, mami. A třeba po půlhodinovém rozhovoru jsem řekl, ať mi dá třeba obraz. Že víš, že jsem absolutně nevěděl co. Takže já taky k Vánocům. Hej, mě celkově Vánoce přijdou jako hrozně zbytečný. To je jakože nevím, já to absolutně nestavím. Jediný důvod, jakože to prostě víš, jakože budu se segrou, budu s rodičema, víš co, jedem za babčou a tak. Takže z tohle pohledu to jako chápu, ale takové to, že já úplně nelíbí se mi prostě úplně ten systém Vánoc, že... Víš, že všichni se najednou honí, víš, všichni se stresujou, ty vole, tady jdeš do obchodu, všichni ty vole jsou ve stresu, pospíchají někam, říkám chill, ty vole, tak to koupíš dva dny po Vánoci, ti to jedno, ne. Víš, jakože takové úplně ten stres je. Ale když si byl malý, tak to možná člověk pro mě prežíval, víš, těčil se na darčeky, hračky a tak, ale už když je starší, už tak nerieši. Souhlas, vůbec, pro mě to teďka nemá třeba absolutně žádnou... No nic no. Prostě. Zase prostě budeš mať děti alebo tak, tak už zase to budeš trochu jinak pozerať, za zim budeš ti něco kupovat a tak, ale prostě teraz to je také, že jo, okay, najeme se spolu, čau, pohodička. Já spíš jedu třeba spíš kvůli sekře, prostě jedu domů a samozřejmě rodiče budou rádi, že budu doma, víš co. Protože jezdím málo domů, takže a budu je trávit v Mostě, kde vlastně jsem se i narodil a kde mám rodiče.
takže úplně na druhé straně republiky než bydlem. No, takže asi tak. Hraješ nějaké hry? FIFU, fotbalového manažera. Jinak nic. Fotbal manažera. Vlastně teda se na to těším, že si konečně můžem zahrát, ještě asi dneska jdem hrát. Prostě z United to drtí. Ty vám mohli bychom dát, myslíš, že bychom dali nějaký stream přesto, přes Vánoce? Ludně. Tak se můžeme domluvit s Lukasem, že bychom mohli... Ale musí to být do 26. Do? Ano, lebo já 27, 28, 29, 30 robím od rána do večera. Ok, tak to se domluvíme nějak. Takže když to bude někdy na Štefána 26. alebo kedy, tak Štefán. OK. Tak to je na Štefána 26. Tak se domluvíme, jestli 25 nebo 26, jakože večer určitě. A teoreticky vlastně asi. I přes den by to šlo, že jo? Nikdy. No jasné. Domluvíme se ještě s Lukasem, ale teoreticky bychom mohli ten stream dát, já bych docela rád zahrál. Já už se těším na 20, opravdě, to je masakr 20. Odporučám každému. Já se těším, až dohraju sezónu v 19. Já si tu 20 nekoupím, dokud nedohraju tu sezónu za Leicester. V momentě, kdy dohraju sezónu za Leicester, tak pak si koupím i tu 20. A nevím, jak na tom čeština, už by mohl možná je vonku. Ale i tak, prostě dohrajem tu sezónu za City, tu jednu sezónu dohrajem, no, ale pak už určitě pokračovat nebudeme jako v té další. Ale tu jednu sezónu, jak máme City, United, Liverpool, tak to dohrajem. Doklepem tu druhou a pak bude na manažéru a tam už uvidíme, v kolika budeme lidech a tak. Zatím jsme to úplně nějak neplánovali, tak uvidíme. Jestli budeme zase ve třech, nebo jestli tam někoho přidáme, nevíme ještě, no, uvidíme. Uvidíme. Já bych ještě dodám, že já si sem tam zahrám Battlefield. Například včera jsem hrál asi po, nevím, x rokoch. Asi jsem si zastřelil, jsem se potřeboval nějako vybiť. Tak jsem zapol Battlefield, postřelil jsem jich tam pár a išel jsem spát. No, by the way, když jsme... Ale to je prostě raz za 3 měsíce. Hele, když jsme u her, tak já jsem dřív jsem hrozně drtil GTAčko. Jakože brutálně, ale. Já jsem v tom, tam byla i repre česká, že jsem hrál i v repre a tak. A teďka si to plánuju stáhnout, že bych si to... Ale staré San Andreas? No jasně, Samp prostě, no. To, ono se to hrálo stylem jako Counter-Strike totiž. Kromě toho klasického modu, který znají všichni, tak se to hrálo i stylem, že Counter-Strike. A měl jsem tam normálně, jedny byly brokovnice, to jsem hrál, a potom jsem přešel, že normálně jsem měl M4, pistol, snipku a takhle. Brokovnice a tak, jakože tu do jedné ruky. Takže to jsem hrál, oboje jsem hrál, takže zas někdy, dokonce z toho mám i nějaký videa na YouTube ještě. A takže rád bych si se k tomu zase někdy vrátil, no. Ale ne jakože nějak aktivně, ale občas si to za to tam zagamblil jen tak, prostě víš, si zahrál na chill. Ale fakt jako já na ty hry ani nemám moc čas, já i FIFU jsem teďka třeba za poslední 2 měsíce jsem to zapl, já nevím, 5x. Víš, že fakt úplně minimálně to hraju, ani ne 5x, možná moc. Zapl jsem to včera, protože jsme natáčeli video, byl u mě Sako, a natáčeli jsme video jakože ke mně, s FIFI. Tak to jsem to zapl, protože jsme hráli proti sobě, že jo. A mě tu brat teraz nadává na FIFU akurát. Jaj. No, takže tak. S ním si ještě někdy zahraju, ho vyklepnu. A to asi ne, ale... Však jak jsme byli u nás, tak dostal bídu. Je nás, ne? No, však kolik však prohrál? To bylo jen proto, že byl PlayStation joystick. Ne, to bylo proto, že jsem byl suverénně lepší. Určitě ne. Ale jo, každopádně pokračujem dál. Kde jsme teda? Kde si našel motivaci dělat něco takového, jako děláš? Co já vím? No? Nevím. Kde jsem našel motivaci? Nikde jsem ho nenašel. A asi... Jako nějakou knihu nějakou, nebo co, nevím. Já taky asi. Ne, že bych měl nějakou motivaci, ale spíš, nevím, prostě mě to jenom baví. No, tak to přišlo. A vidím, že to dává smysl. Lidi na to koukají, lidi to baví. A primárně to je o tom, že to hlavně mě baví. A pokud by mě to nebavilo, tak se na to vykašlu a předám to někomu jinému. Víš, že prostě nedělal bych to, pokud by mě to nebavilo. A pro mě třeba proto ty podcasty děláme teďka čím dál víc, protože to mě třeba naplňuje ze všeho nejvíc. Tak. Ať už takovýhle podcast, nebo... podcasty s hostama nebo rozkecána, tak to jsou videa, které mě baví suverénně ze všeho nejvíc. A určitě takovýchhle videí bude víc a víc, no. A je to i, víš co je to zajímavější? Že my jsme tady furt jenom totiž my dva.
víš, v těch videích. Mm-hmm. Takže já tímhle vlastně nemusíme prostě hledat třetího nějakého typka, který by pro nás natáčel a tak, ale spíš takhle tam můžeme brát externě hosty různý, aby to zase něčím se to obzvláštnilo, něčím to bylo víc speciální. Mm-hmm. Takže tak, že motivace asi nikde, prostě mě to baví, jak to dělám. A samozřejmě to musí dávat nějaký smysl, musí to někam směřovat, to je jasný, ale primárně tě to musí hlavně bavit. Hm? Vysněné auto? Hm. V prvom rade bych se musel šoferovat. Nemáš řidičák? Mám, ale nešoferuji. Aha. Minimálně. Vlastně absolutně ma to nebaví. OK, to mě jo. Absolutně, absolutně, absolutně. Ako nemal som s tým problém, ale to není, radšej budem sedieť na závozníkovi proste, budem si prepínať pesničky a chillovať. Ale vysne na auto, čo ja viem, mne sa páči taký ten štýl proste Mustang, Chevrolet Camaro alebo niečo také. OK, OK. Mne naopak práve akože baví řídiť. Nejradšej asi jezdím sám. Jenom právě, že jedu sám, zapnu si písničky a to je úplně asi nejlepší. Jedeš v autě, máš písničky, asi jsi tam sám, za mě jako skvělý. A vysněný auto nemám jako úplně nějaký konkrétní, ale hodně se mi líbí SUVčka. Jakože ty prostě větší auta, takže za mě asi nějaký SUVčko, ale že bych měl nějaký úplně konkrétní, to asi ne. Hodně se mi líbí Mercedes jako značka. Ty Tesly jsou taky fajn. Třeba ta nová se mi vůbec nelíbí, jako jak udělali tu hranatou, to je podle mě úplně hrozný. Ale ty předchozí Tesla, tam jedna Tesla tam bylo SUVčko a to se mi líbilo. Takže možná i ta Tesla, protože je to zase něčím jako jiný. A nebo potom víš nějaký jakože Lambo, ale nové v SUVčku. Možná něco takového. Mm. Nějaký asi Lambo v SUVčku, kde bych si měl vybrat. A to něco také existuje? Jo. Ale? Mhm. Nesledujem auta vážne, čo týka Audia som úplný akože kretem. Jako ja a taky tomu moc nerozumím, ale proste víš, že niektorý som, jenom spíš to, co se mi líbí. Ja tak maximálne znám značky, to je asi všechno. Než bych tomu nejak rozumiel, to ne, ale... Ale asi jo, asi Lambo v SUVčku. A nebo Mercedes, taky v SUVčku. Čeho chce keď dosáhnout na YouTube? Čeho? Tam je spoločne odpovedať? Môžeš ty, však dávej ty první. Čo ja viem, stále proste väčšie čísla, väčší počet odberateľov. Mm. Čo také konkrétne, ja neviem, čo také chce dosiať na YouTube. Len nejaké pozretia proste. Hele, ono hrozne záleží, kam si YouTube v budúcnu posune. To je podľa mňa hrozne dôležitá otázka. Jestli YouTube sa presune do tý fáze, že tady budú třeba placený programy ako vyložený ako televize. Víš, že máš seriály a jak teďka udělali to placené členství, takže v tom třeba budou nějak, což už se testovalo v zahraničí, tak jestli něco takového, tak mít třeba vlastně jako televizi na YouTube, vlastně to, co máme, jenom vlastně dělat to, co třeba můžeme říct O2 dělá, nebo Digi, ale dělat to v nějaký svojí části, jako takovej ten úplný dream je že by třeba YouTube koupil ty práva, a potom by nechal některý lidi na to jako dělat ty studia a takovýhle věci. Víš, to co se doma děje v televizi. Takže to je asi něco takového úplně ten jakože total dream. Ale je to za spoustu let a jestli vůbec něco takového stane a jak se k tomu dostat, víš, takže je to takový otazný. Ale asi tam nic konkrétního, no, spíš jako větší čísla, aby nás to bavilo. Aby to lidem dávalo smysl. Asi toto, čo to vieš akože. Jo, asi tak. Aby to bolo autentický pořád, to je pro mňa dôležitý, aby to bolo pořád autentický. Sorry. Do kolika let máte v plánu dělat fotbal netradične? PS, ja dúfam, že dlouho. Do 22-ky. Ty? Otázka, co myslíš fotbal ako netradične, no. Neviem, je to ťažká otázka. Já třeba si myslím, že tohle je content, který se dá dělat klidně prostě do 50. Je to jen o tom, dokud tě bude bavit fotbal, tak podle mě je možný dělat tenhle content. Ne tím stylem, jakým to teďka děláme, ale stylem, jakým to plánujeme dělat. Prostě podcasty s kamerou nebo živý studia a tyhle věci, tak myslím si, že
tohle je cesta, kterou to jde dělat dlouhodobě a ono by to vlastně vůbec už potom, ani my to, co teďka děláme, tak není YouTube content vůbec. Hmm. Absolutně ne, to není YouTube content. Absolutně. A uvidíme, ono se klidně může stát, že se nám prostě ozve nějaká televize a řekne nám, hele, tady máte měsíční budget, pojďte to dělat k nám do televize. Víš, a klidně Fotbal netradičně může se to stát, víš, že může ze dne na den Fotbal netradičně se stopnout a půjdeme prostě dělat něco třeba do televize nebo něco podobného, ale nic by se nezměnilo na tom, že prostě já mám v plánu dělat fotbal asi celý život, já si moc neumím představit, že bych dělal něco jiného. A jestli to bude na YouTube a jestli to bude pod jménem Fotbal netradičně nebo to bude prostě někde v televizi, nevím, záleží hrozně, kam se ten vývoj jako posune. Tak. Takže tak. Bude někdy konkurs na třetího komentátora v FN? Na 99,9% ne. Nechci říkat 100%, ale ne. Já si myslím, že asi určitě ne. Protože... Já vím, že ne. No, není to potřeba asi. My jsme tady dva, je to... A na nikoho není spolek. No, to je druhá věc, na nikoho není spolek. Prostě nikdo toho neudělá ani čtvrtku z toho, co mi s Vilkem, takže... Tam už jsme to zkoušeli několikrát. Takže jako určitě ne. A mě právě vyhovuje spíš ten koncept, který jsme teďka zavedli, že postupně začínáme s tím, že si sem zveme hosty. Což mi přijde takový cool. Pro ty hosty, víš, je to takový, že pro ty hosty je to hrozně jednoduchý přijít, protože oni jenom přijdou, všechno mají připravený Word, ví se, o čem mluví, my jim jenom řekneme, tady to zapni a pojďme se bavit o fotbale. Víš, že všechno připravíme my, postaráme se o střih, o všechno, víš, že o grafiku a tak dále, blablabla. A oni jenom vlastně přijdou a jenom si to tady odkecají. Což si myslím, že je koncept, který je dlouhodobě udržitelný a klidně je easy. Hlavně je to pro ty hosty easy, takže pro mě klidně mít 20-30 hostů klidněji. Jakože který by se točili, víš, může to být určitě na menší kluby, já bych prostě chtěl si najít i lidi, jak jsme se dneska bavili o Evertonu. Everton, může to být, že něco se stane v Sevě a víš, když najdeš ty lidi, který tomu fakt rozumí, čímž vlastně můžem vlastně hodit tohle. Pokud fandíte nějakému týmu, jako který je menší, tak klidně můžete napsat nějaký článek o tom týmu a klidně... Takže robíš konkurs. Asi, jako jo, ale ne konkurs na třetího člověka, ale konkurs na to, že když, protože víš, že já neznám žádného fanouška o Sevě, neznám žádnou stránku o Sevě. Víš, například, jo, takže, ale musel, hele, ono to je hodně o tom, že asi by ten člověk musel jakože fakt jako něco o tom vědět, pokud by neměl žádnou stránku. V ideálním případě vždycky budeme brát přednostně lidi, kteří mají aspoň nějakou fanpage, ať už na Instagramu nebo na Facebooku. No, ale tam je předpoklad, že to sleduje. Právě, no, takže jako, a možná asi ten článek je blbost, ale kdybyste fakt hodně chtěli, tak to můžete zkusit, no, něco jako napsat. A hoďte... Ale asi lepší o menších kluboch, nebo ty velký by se povedal, že no jasně, to pošefované. Velký ani nepište, to je úplně o ničem. Pokud se bavíme o těch velkých klubech, kterýho o titul, to absolutně nemá smysl psát, že ty máme pošefený. Každý velký klub má stránku a vždycky upřednostníme tu stránku a lidi, kteří už něco dělají a už tam něco jako mají. I kdybyste napsali lepší článek než oni, tak prostě vždycky se upřednostní ta stránka. Ale o těch menších, jakože kluby takového toho druhého sledu, tak já bych se tomu jako nebránil. I pro nás to může být zajímavý, že se můžeme dozvědět nové informace a dáme zase příležitost jiným lidem, což je za mě fajn. Určitě. Takže tak. Ale konkurs na třetí, abych to uzavřel, konkurs na třetího komentátora nebude. Stopra. Děkujem za potvrzení mojich slov. No pojď. Nevím, kdy jsme skončili. Jedna věc, která se ti splnila díky tomu, co děláš. Jakože těch věcí je dost. Já budu dělat, na svém osobáku budu dělat review za rok 2019 a tam toho bude hrozně moc. Takže já nevím asi, co vybrat, tak jako ty největší asi odměny jsou, když jako někam letíš. Jak jsme s Vilkem letěli, to jsme jeli busem na zápas na Juventus. To bylo super, nebo Juventus Inter. Potom pro mě, jak jsem letěl zase do Barcelony na přestavování kopaček.
Takže asi tyhle věci, že... Tak všetko, čo asi viete. No, přesně tak, všechno, co jako víte, no. Ale spíše to takový to, že mi to otevřelo oči. Protože mě by nikdy třeba nenapadlo jet za Ronaldem a příští rok to reálně mám v plánu. A normálně, jak jsme se dostali na hotel Barcelony, tak... Neříkám, že se dostane domů k Ronaldovi, to ne. Ale... Ukradně mu zlatou loptu. Je, jakoby... už docela reálný obrys toho, jak bychom ho na nějakých 80% měli potkat. Což ti řeknu off kameru potom. A ukradně mu zlatou loptu? Ne, on nám ji dá sám. Alebo pospravujeme mu dom s nápismím, že Messi. No, asi tak. Ale no, takže asi tak. Asi takové to, že se můžeš dostat k těm hráčům, o kterých mluvíš. To je pro mě nejvíc. Tak. Čo chceš robiť po študování, Práža? Tyjo, to je zákeřná otázka. Já už samozřejmě nestuduju, ty vole, ježišmarja, jak dlouho, třeba 6 let? Nevím. No i díl, možná už to bude. Jakoby je to v létě, nebo teďka někdy, kdy se dějí maturity, někde duben? V máji? No, tak v máji to bude 7 let, kdy už nestuduju. Což už je dost dlouho. Starý hoch. Stumver, starý dědek. A ty lepší matematikáři si spočítají, kolik mě je. No, což vlastně jsem odpověděl na tu otázku. Co chci dobit po studování? To, co dělám teďka. Ty? Máte přítelky? No ty jsi na to neodpověděl, vole. Však to byla otázka pro tebe, vole. Já jsem si, že to byla na tebe otázka. Proč by to byla na mě? Srandujem. To, čo robím doteraz asi, študovať ďalej a robiť futbal. To je jednoduché. Uh-huh. No ale však oni si ptali, co po študování. Študovať ďalej idem. Okay. Máte přítelkyni? Ne. Ne. Iba kamošky. Ne, a já třeba tohle je věc, kterou nedávám vůbec. A public. Jsou věci, které prostě public vůbec nedávám. Takže dost možná... Když budu mít přítelkyni, tak řeknu jenom, že mám a nebudu to dávat public, ale to ještě nevím. Takže tak. Nedáš fotku na Instagram s ňou? Možná, a spíš až po nějakém čase. Víš, že... No jasné, tak nedáš první den. A však ne první den, ty si kokot. Ale jsou věci, které si chci nechat jako pro sebe, až po nějakém jakože delším čase. A tohle je jedna z nich, takže jsou věci, který nechci úplně dávat. Ale nemáme. Ale nemáme. Takže tak. Asi tak. Toto vlastně, ako vám idú osobné životy, práce na prividelek, škola ženský. Tak práce na prividelek, Práža si robí ten svoj druhý YouTube. Ja študujem, ide mi to, myslím, že je dosť dobré. A práce na prividelek, robím v hoteli. Já jsem asi teďka jako nejspokojenější, co jsem kdy byl. Od té doby, co jsem se přestěhoval do Brna, budu to říkat i v tom videu, jakože všechno tak nějak jakože funguje tak, jak si jako představuju. Je to fajn. Vlastně nechodím ani nikam do práce už. Natáčíme s klukama, kromě osobáku, natáčíme ještě vlastně na druhý YouTube. Takže je to jako mnohem víc práce. Paradoxně pracuji víc, než když jsem chodil do práce, což je vtipný. Ale je to taková jakože příjemná práce, no. Ale 100% jsem nejspokojenější, co jsem kdy byl od té doby, co jsem se přestěhoval do Brna. Takže tak. Aké športy krom futbalu sledujete? MMA, hlavně UFCčko. A jo. A cyklistiku, a to už asi viete. Cyklistiku. Za mě taky MMA, ale hlavně teda Octagon. Víc Octagon než UFC. A samozřejmě pokud je tam Gregor, tak jasně, UFCčko, ale jinak UFC prakticky kromě Gregora nesledu a jedu si hlavně Octagon, protože je mi to blíž, prostě mám díky Instagramu Octagonu, který to dělají fakt fantasticky a dost možná si... Bychom si mohli vlastně i Novotnýho někdy pozvat do podcastu, když nad tím tak přemýšlím, že on sám hrál dřív fotbal.
Šikula je to. To by bylo cool, ale to mě jenom tak off. Prostě oni to dělají fakt skvěle a hodně mě to baví, takže a asi určitě jakože UFC sledují nejvíc ze všech sportů. Samozřejmě po fotbale, to je jasný. A jinak potom, ne že bych sledoval nějaký sport, ale mě baví hokej, ale jenom na stadionu. V televizi se na hokej absolutně nikdy nepodívám. To mě vůbec nebaví. I kdyby hrál v finále mistrovství světa, tak se na to asi nepodívám. OK, pokud by okolo mě bylo 10 kámošů, kteří se na to dívají, tak dobrý, tak se půjdu podívat taky spíš kvůli atmosféře. Ale že bych se sám na to podíval, tak to 100% ne. Ale na stadionu mě to fakt baví díky atmosféře, takže hokej a tenis. Tenis jak stolní, tenis. Tak tyva, tenis je skvělý třeba, tyva. Ale zase se na to nedívám v televizi, mě to baví jenom živě. Nebo takhle, na tenis jsem se občas podívám i na netu, ale spíš, nebo takhle, spíš tenis a stolní tenis mě baví víc hrát než koukat, abych to upřesnil úplně. Jakože stolní tenis, v tom jsem třeba neporazitelný. Tak jo. reálně stolní tenis, to když někdo je, jestli tady někdo hraje závodně stolní tenis, tak normálně ať dojede do Brna a já se s ním reálně zahraju. Mě hrozně zajímá, jak jsem na tom ve stolním tenise. Kamož hraje. Fakt? Tak až příště pojedeš, ať jede s tebou. Reálně mě zajímá, jak na tom budu. Protože já jsem to nehrál, třeba od 15 jsem to nehrál, víš co. A ty hraješ normálně tak, jakože víš, taky ty točáky dáváš, všechny tyto věci. My máme doma stůl právě, víš. Lebo kamož hraje fakt velmi dobré. A koukej, nehraje nějakou prvou ligu v Slovensku, možno čtvrtou hraje, nebo kolku, ale je fakt dobrý. Hele, mega rád bych si s ním zahrál, fakt jako myslím to úplně vážně, pokud někdo hrajete stolní tenis a jste v tom fakt mega dobrý, prostě hrajete za nějaký tým, tak mi napište určitě na osobní Instagram a stopro bych si rád zahrál. Já už jsem tady si chtěl zahrát s nějakým týpkem z Brna, ale co hraje právě za Brno, to je myslím, že hraje druhou nebo první ligu. Ale ještě jsem se k tomu nedostal, protože teďka jsou svátky a tak, ale příští rok, leden, únor, si s ním chci právě zahrát. A víš co, je možný, že takto porážím jenom kámoše, víš? A no je jasný. To takové, že budu hrát s někým profi a prohrou 11-1. Taky se to může stát. Je to dost možné. Ale reálně mě to fakt zajímá a stolní tenis, jakože bych si rád zahrát. Ale prostě benga, mě to baví hrát. Hlavně všechny porážím, takže to je na tom super. No a já hlavně UFCčko, a to asi viete z Instagramu, že ja tým žijem proste, stávam o 4. kvôli tomu a tak, sledujem to, riešim to, čítam o tom a tak. Vlázen, takže bude MMA netradične? No, kľudne. Teoreticky, kdo ví. Ale budem robiť iba o mojich obľúbencoch. Jaj. Tak ako není to úplne ako od veci nápad, když sme u toho, to sme sa o tom nikdy nebavili. Vôbec nie, len trebalo by podchytiť tú slovenskú scénu, ktorá ľudí láka dosť veľmi, by som povedal. Ale inak je to v Chile. Jakože mne to baví sledovať, ale ja bych chodil třeba jenom do podcastu o tom. Ale nebavilo by mne o tom točiť videa. Ale sledovať určite. Ale kdyby sa našiel nejaký Čech, ktorý ho mega baví MMA, tak teoreticky sa tomu asi nebráníme úplne. Ale hlavne asi, ako ja... Vážne, tú UFC scénu mám nasledovanú, každú jednu proste udalosť sledujem, ale mňa ten oktagon nejako, tá slovenská scéna nejako nechytila zatiaľ, čo je možno škoda, lebo tá by možno ľudí lákala, lákala možno trošku viacej, ale aj UFCčko sleduje strašne veľa ľudí. Ty jo, ale mohli by sme, hele, pokud niekto reálne sleduje, víš co, kdo to sem dokouká, hodinu se bavíme mimo fotbalové, takže kdo to sem dokoukal, tak v první řadě respekt. Ale my tohle určitě asi někdy i zmíníme jinde, protože by the way, jak jsem udělal ten hokej netradičně, tak to jede jako dost fajn, to první video tyve už má skoro 20 tisíc. To je jako úplně úlet, ale je to, že to byl Pastrňák prostě fakta, víš co, takže... No jasné. Ale že jako jede to fajn, takže teoreticky se ani nebráníme k tomu, že kdyby někdo chtěl MMA, ale musel by sledovat... A s tými som já pomohl určitě. Aha. To jako... Yes. Není problém. Yes. Já bych se do toho klidně jakože zapojil, ale... Já s hokejem těž nemám problém, jakože nepovím, že nesledujem hokej. Ako nepovedal jsem ho, nemůžem povedať, že ho nesledujem, ale aby ma to bavilo o tom písať, to nie. Očetikajme ma, tam by som si to dával prostě. Cool, tak to je možná... Ale na titulke by musel být Max Holloway prostě, jinak tam nejde. To je možná zajímavý point, tak uvidíme. Hele, to asi hele, tak to asi ti lidi s tím MMA píšou spíš tobě, ale ne? No jasné, to tak jo, ošefujem. Tak lidi, koho baví, a musíte sledovat primárně Octagon, prostě Octagon je, protože když velko sleduju UFCčko, tak by to muselo být hlavně o tom,
že byste sledovali jako OKTAGON a měli byste fakt, že byste prostě sledovali každou tu, každou, no prostě úplně všechno. Ako já se na to popravdě chystám, nemůžeme povedať, že se nechystám na OKTAGON, OKTAGON nie je taká nejaká organizácia, aby to bolo prostě úplně, úplně ještě nejako, aby som toho veľa zameškal, podle mě se to dá rýchlo dobehnúť. Jo. Také tie hlavné body, ktoré sa stali a nejaké zápasy, ktoré sa odohrali. Že to si myslím, že je úplne v Chile, ale musím sa k tomu dostať vážne, že by som začal sledovať ten OKTAGON. Teraz myslím, niekedy vo februári sa bijú, alebo kedy. To ja sa super neviem, ja sledujú akože takový ty hlavní zápasy a přes ten Instagram sa toho dozvíš fakt hodne, takže ja si myslím, že relatívne o tom přehled mám. Ale já jsem zase hodně sebekritický, takže já si nedovedu představit, nebo spíš sám sebe nepustím k něčemu, kde o tom nejsem na 1000% přesvědčený, že bych v tom byl jakože fakt dobrý. Takže na fotbal prostě v klidu, ale na MMA bych si úplně nevěřil a hlavně druhá věc, ani bych na to neměl jako čas. Už k tomu, ještě k tomu všemu, co prostě dělám, ještě dělat jako MMA. Ale myslím si, že bychom to jako mohli spojit a pokud bychom třeba dělali podcasty o tom, tak do těch bych určitě chodil. To by mě bavilo a i sám bych se tam jako něco mohl dozvědět. Takže možná... Jakože sledujem také ty MMA stránky, tak námetov na videa je brutálně veľa. Brutálně veľa. Po každém turnaji vieš robiť nějaké jednak zhodnotenie. No. Vieš robiť o tom, aké zápasy sa môžu stať. Možno si pred turnajom tipnúť týchto víťazov a prostě to prostě môžeš robiť zase fakta. Přesně tak. A MMA môžeš je hrozně robiť... hrozně mladý sport. Víš, jakože tady v Čechách, nebo že hrozně, je to relativně mladý a tím jsem chtěl říct, že i ty lidi jsou mnohem víc otevřený k nějakým rozhovorům a těhle věcem. Víš, že já jsem třeba si psal jsem právě Novotnýmu na Instagramu a on mi i říkal, že do rozhovoru by klidně šel i jako o fotbale. A pokud by to bylo jakože kanál o MMA, tak tam by šel 100% a tam bys to třeba, víš, že i myslím, že i ty samotní jako sportovci by do těchto věcí jako rádi šli a tak. No jasné. Takže to je z mýho pohledu jako zajímavý. A asi se můžem přesunout na další otázku, ale hezky jsme do toho zaběhli. To mě ani nenapadlo, já jsem jako něco podobného měl jako v plánu po tom, co jsem udělal ten hokej, tak říkám, tyjo, to funguje dobře a MMA je teďka jako hodně na vzestupu, takže by to lidi mohlo zajímat. Ale teď jsme se k tomu dostali tak nějak přirozeně, vlastně ani jsem nevěděl, že ta otázka tady bude. To je vlastně moje otázka. No právě. Tak lebo ľudia vedia, že proste aj tam je ďalšia otázka, že vek versus Vemola znovu. Aha. Alebo ďalšie je ďalšie, že o MMA otázka, lebo proste vek, že to sledujem, tak mne veľa ľudí aj proste píše, jo. Že aké mám tipy, koho tipujem, že vyhrám, čo na to hovorím a také veci, takže mne dosť ľudí píše o vlastne UFCčku, pretože vedia, že to sledujem. Super, tak jo, zajímavý téma. To je dobrá otázka. Čítaš jo? Co máte na druhom rádi a čo vám prekáža? No, pojď první. Já jsem myslel, že pojďme první, že ti naložím a potom můžeš ty mě těž no, naložit. Já nejdem první. Ne, pojď první. Nejdem první. Ty si to pročítal, ty si odpověď. Nevím. Čo máte na druhom rádi? Spolehlivost. Jej, děkujem. Jo, to jo. Ne, reálně, protože spoustu lidí... je totálně nespolehlivých, nebo spíš drtivá většina a já třeba absolutně nezvládám spolupracovat s lidmi, kteří jsou nespolehliví. Já vždycky je pošlu do prdele. Takže určitě spolehlivost za mě super. A čo vám prekáža... Kludně, verejně, diksuj. Nepřemýšlím teďka. Ale přemýšlím, jak to mám sformulovat. Ale víc otevřenosti v nějakých YouTube věcech. Aha. Víš, že to, je, že to máš... A ono je to možná i dobře, že jsme každý jiný. Víš, že já jsem takový jakože v uvozovkách extrovert, i když ve finále já vůbec extrovert jako nejsem, ale ve videích jako tak působím. A ty jsi naopak jakoby ten introvertní víc ve videích. Nebo jak to mám popsat? Jakoby... No prostě tak, že třeba do nějakých věcí... bys nešel kvůli, jo, přes už vím, do nějakých věcí bys nešel kvůli tomu, co si o tobě budou lidi myslet. A mě to třeba úplně uprdele. A že,
A třeba ten příklad dám, když jsme byli v Miláně, tak tam byl Asensio a já jsem se za ním prostě doběhl vyfotit. A víš, že a ty jsi tam třeba nešel, protože nevím proč vlastně. Nevím ani já, prosím, a to asi mě zaujalo. No, a takže možná toto, jakože průbojnost a... Ale to není něco, co mi vadí, jako mě to nevadí, ale spíš je to o tom, že tobě samotnému by to pomohlo. A já ti to říkám pořád, ale ty mě neposloucháš. Dobré. A vlastně, no ono, úplně totál, kámo. Protože, kámo, jak dlouho já jsem tě ty vole přemlouval, než jsme začali natáčet na YouTube. To bylo přesně ono. To bylo takové to, a co si někdo řekne, natáčím na YouTube pičoviny. A chtěl si jenom psát články. Aha. No a teď to je to stejné, akorát, že jakože je trošku jiný měřítku. Takže no, 100% je tahle věc. Děkujem. Pojď, ty. Na druhém, že mi, čo ti, jak to je, čo mi na tebe vadí? To, že mi to vyčítáš verejně? Ty si čítis, ty vole. Však jsi to řekl, že to mám říct, ty vole. No a čo ti na druhém radí? Nevím. Asi nic. Ty jsi kokot. No dobré. Vek versus Vemola znovu. Ty jsi píčus vyjebalej, ty vole. Poslední společný podcast. OK. Vek versus Vemola, čo by si na to povedali? No já by som sa rád stavil, opäť. O co? S prážom. No hoci čo. No ale však spolu ešte nejdou. No nie, ale keby išli, tak sa kľudne stavme znova. Keby išli, tak sa môžem sadiť. A na koho by si stavil? No tak nevím, tak však podľa formy, že jo. A ako by si zistil, ako majú formu? Tak ako ja nepočítam, že teď hned půjdou spolu. O 100% budú mít nejaký zápas mezi tým, že jo. Myslíš? No, nevím, tak je blbost, to podľa mňa by to dali hned znovu. Vek do toho nepůjde, proč by do toho šel Attila? To sa tak robí, väčšinou. No ako vím, že u Gregora to tak bylo, jo, ale... Nevím. Nevím, reálně by to muselo být, hej víš co, vem si, že Vemola byl teďka na té operaci, takže on minimálně do léta je out, takže nebude moc zápasit, víš co. No právě. Hele nevím, uvidíme, nevím, jakože když ten zápas bude, tak pak klidně se jakože vsadím, ale nevím. Ok, opět vyhrám. Zatím si ještě nevyhrál žádnou oficiální sázku, jo, pozor na to. To je pravda, iba offline stávky. Offline stávky si vyhrál, ale oficiální ještě žádnou, tam vedu já. Milujem Joviče. Vyhraje McGregor? Oh je, to je jasné. Je to bůh. Já až taky pozitivní nejsem. Ale je to McGregor. Chceš se sadit? Myslíš? Já reálně budem dávat proti němu asi. A chceš se sadit? Nechcem se sadit. No, takže... Ale budem dávat proti němu. Normálně za prachy. Kolik bude kurz na to druhýho? Na kouboja. Možno 3. 4, 3. Kam budem dávať určite na Koboja. McGregor vyhraje, to je jasné. No, ja by som si taký istý nemohol. No, tak sa poď sa, když si nejsi taký istý. Vo Veltri. Mne to je jedno, kde. Proste McGregor je McGregor. No, videli sme to v zápase s Khabibom. Ale tak tam už mu to nechal. Proste McGregor neprohráva. Slyšíš? Ne, a on to necháva iba. Ne, tak už říkal, mu to bylo blbý celou dobu tam válcovat tu scénu, víš co, tak potřeba pustit ekonomii. Ani s Diazom neprehral. Diaz ho uškrtil jako malého psa. Ale tak to byla náhoda, ale. Určitě to byla náhoda. Však ho rozkopával celý zápas, ho tam bombil. No a potom celý zápas ho bombil a v druhém kole odusil. No to je jedno, zápas... ale byl lepší. McGregor je bůh. Určitě byl lepší. Určitě. Tak to já budu hodnotit, když bude UFC. McGregor. Všechno vyhraje. No to mi je jasné. Neporazitelný. Takže tak. No, neporazitelný, který prohrál. No prohrál, protože chtěl. Určitě. Prostě McGregor neprohrává a když prohrává, tak stejně vyhrál. Tak iba s Diazom. Diaz je král. Ale Diaz. No to je jedno, prostě shodnili jsme se, že McGregor je fantastický bůh a pokračujeme dál. Prehraje. Tak se pojď sadit. Pojď se sadit. No a nejdeš, co? Ne. No je mi to jasný, jo. McGregor to nemá, ale pojď se sadit. To nejdu, ty vole, to nejdu. Tak nejde, ale víš, tak prehrám maximálně prachy a tak... Nie som o tom až tak presvedčený, že by som sa vsadil. Uh-huh. Ako prachy na to vsadím, to je v Chile, uh-huh. Proste to sú iba prachy, ale vieš, my sa sadíme o nejakú volovinu,
A to potom už jsem dutoval, víš? No to je ono. O co jsme se vůbec sadili u toho Joviče? Já si to nepamatuju už. O nič. Ne, tam jsme se o nic. Jen taká stanovka. Ne. Ale, no tak já si to pustil znova ten podcast, dobře. Ok, já ho jsem ho vymazal. No, se nevymazal, já ho mám stažený. Určitě nemáš ho stažený. No, dobře, nemám ho stažený, ale na Spotify a tam nemáš přístupy. Super. Takže tam ho můžu najít. No, takže jdem dál. Jak oslavujete Silvestra? Velko bude pít. To není pravda. Velko oslavuje už od toho, už od februára. Od ledna, trénink. Od prvého. Trénink. Přípravný kemp na Silvestr. Však proto sleduje... 12 týdňový. Proto sleduje UFC, že tam jsou přípravné kempy, tak to právě pak odkoukává, aby mohl to přenést na Silvestr. Techniky, víš. No, to... Černý opasok. No, to ver. Píče. Ježiš, vede. No, já budem v Košiciach na internátě s mojimi kamarátmi z Indie. Z Indie? Mhm. A já nevím, já na tyhle svátky absolutně nejsem, mě to jako nějak to... svátky. Prostě, a tak Silvestr je taky svým způsobem svátek. No čo já vím, svátek. No, je to svátek nového roku. Prostě mě to je verejná najebávka, ani svátek. No je to svátek. A hej, nevím, jakože já to vůbec ne... 100% budu jakože s kámošema tady z baráku, ale nevím, já tohle absolutně neřeším, pro mě je to takové, že... Nevím, o ničem. Možná někam půjdem, nevím, možná budem tady na baráku, nevím, nějak jakože tohle nejsou úplně věci, které pro mě jsou. Já říkám, že mám Silvestra Vánoce každý den, nepotřebuje slavit jednou ročně, když se to řekne. Takže tak, asi tak. Nejbizarnější poznámka v škole. Já jsem nedostal asi, já jsem dostal, nebylo bizarné. Jsi nedostal poznámku? Tak možno jedno maximálne. Pamätám si, že dostal som zápis do triednej knihy, že som nemal výkres. Aj si píča, ty vole. Ježiši Kriste, že som nemal výkres, ty vole. To si máš prdel. No, hej, som nemal pomocky. Ježiši, ja neviem, ja som dostal furt poznámky z toho, že mluvím a vyrušu. Ale... To vážne? U nás to nedávali, u nás to mali na saláme. Ty vole, to u nás, jo. Já nevím, já jsem dostal, hej, nějakou nejbizarnější si jako nepamatuju úplně. Mal si je pokrhaně? Jakože měl jsem jednou v devítce, jsem měl dostat dvojku schování, ale to je příběh, který tady neřeknu. To řekneme někdy jindy. Ale nakonec jsem ji nedostal. No, tak to je fajn. Ale to je příběh, který si nechám jako na jindy, to je jakože na samostatný video. A moc to není věc, kterou úplně chci sdílet. Takže to asi necháme na jindy. Ale mal si nějaké pokrhání legitimem nebo něco také? To asi ne. Ne? Já jsem mal. Jak to, že jsi neměl poznámku a káral tě ředitel, ty vole. Nebo jakože u nás byl normálně ředitel, prostě byl jako ve škole a učil, takže jako měl jsem normálně poznámky od něj, nebo když nás viděl běhat po chodbě třeba během hodiny a tak to jo, ale ne jakože nějaký oficiální. Jako my jsme mali normální papír, jsme dostali, myslím aj, že jako pokrhání třídním ředitelem školy. Jako třídy. Legitimum v škole dostali bylo... pokrhání, ale většina triedy, lebo jsme se prostě opili. Jsme doma, ty vole. Ježiši Kriste, ty vole. No, a ještě mi řekni, že to bylo na základce. Jo? Víš, co bylo to? To si děláš prdě, jestli to bylo na základce, kámo. Študoval jsem 10. rok, ale já jsem byl na Gimply. Čiže v 6. ročníku na 8. ročním gymnáziu. Čiže kvázi v 10. ročníku. Kolik ti bylo? Tak já nevím, možno 16, 15. Kot vyjebat. Ježiši Maria. Oh, jo, ty vole, no, ti... No, bola to jazda, no. No, až do teď. Origana, celá škola. No, to je skvělý, no. Nerozprávam ani, čo tam to všetko stalo, lebo to by ste nechápali. Hmm. Bola to jazda, no. Cool. To je skvělý. To je najkrajšia historka z celej školy. Na to nikdy nezabudnem. Super. Nech vystoupí ten, čo pil. A vystoupila celá třída, ne? Ne, nech vystoupí ten, čo pil a my, že radši nech vystoupí ten, čo nepil. Je si zjebaný. Ježiši, Mare. Proste kámo sa legal na stoličke a už na to prišli, že proste všetci spíti, vieš. No.
Tak my teda sedeli v triede, prišla učiteľka, začali prinesť nám kričať nejako kotiny, že ideme všetci domov a také veci. No a v tom kamošovi prišlo zle. No. Jak sme sedeli v tej triede. No. A on že teraz, je mi zle, Vilko, je mi zle. A ja mu hovorím, že utekaj na záchod, ne? Nie, idem, bože, sa bál, že na to prídu, vieš, že on je spýtý na bomby, vieš, tak. No. Nie, v pohode. Nejdem. No tým pádom on, ak segel, mal dlhý rukav. Kámo, on si vyhrnul rukav. Nabil si do rukávu. A vracal do rukávu, mu to tieklo. Ježiši, doufám, že u tohle nikto nejí, ty vole. To je ultra humus, ty vole. No. VTF. A bolo tam ešte akože viacej veci, no. Kamarát skoro priľahol jednu onu, kamošku. Skoro co? Priľahol. Bol taký zjebaný, že netrafil do triedy. No. A bola tma. No. Jak bola tma? Nejakú... No proste boli sme v triede, bola tma, proste už bola noc. Proste co ste tam jali v noci? Bo? No lebo by takto bolo v škole, lebo to bola akože akcia, že noc aha, v škole, vieš? Aha. A my sme sa tam najebali. Šiši. No a teraz proste kámoš bol spitý a vošiel do inej triedy. No. A videl proste nejaké postele a tak a proste hodil sa na zem. No. No a on priľahol to druhé dievča z inej triedy, nejakú mladšiu, túto našu spolužiačku. Aha. On si to nepamätal. Aha. Postavil sa niekedy v noci, išiel do triedy, tak, no oni to povedali, akože tí mladší to povedali, že on tam bol, či čo, niečo tam povedali. Aha. No a teraz prišli, teraz nás karhali, ne, a že, no a čo nám poviete na to, že jeden z vás skoro, akože, že priľahol to dievča v inej triede, tak, ne. Aha. A kamarát, ten čo to zrobil, hej, on si to nepamätal, aha, hovorí, čo to za chuja bol? A v tom učiteľka, no, povieš nám niečo o tom? A on, do piči. Ja, ako tam je strašne veľa historiek z tej akcie, okay, no, ale tak... ten rukav je taký akože fakt dobrý. Aha. A potom ešte iné nechutnosti, a to už nebudem rozprávať, lebo vážne to sú nechutnosti, okay, už vážne. Ok. Tak jo, tak to bolo krásne zakončenie toho, jak Vilko není alkoholik. Děkujeme za vysvetlení. Ne, zajímavý příběh, akože do rukávu to je hodne zajímavý. No. Nevážne toho, strašne veľa sa tam stalo, to by som vedel o tom fakt dlho rozprávať. Ale neviem, či to chcete počuť vážne. Možná ne. Budete si mysleť, že som ne. Zlý. Že som zlý človek. Asi cool, asi máme toho dosť, ne? Sme toho nakecali. No asi dosť. No, hele, dejte nám klidne do komentáru vedieť, pokud to niekto dokúkal až sem. Jak sa vám to líbilo? Jestli by ste třeba podobný off-topiky chtěli častejc? Že by sme to dali úplne mimo ako fotbal. Za mňa je to ako cool, ja to občas dělám na Instagramu, ale proč to nepřenést i na YouTube. Takže pokud by ste chtěli takhle úplne nejaký off-topiky niekdy, akože mimo fotbal. Ja som pro, záleží, jak vás to bude bavit. A asi tak. Ďakujem všem, co dokúkali až sem. Respekt, protože koukat jakože hodinu a půl nebo hodinu 20 na to, jak nekecáme o fotbale, je zajímavé. Že tak. Na budúce to dáme na príhody z detstva. No. Budem rozprávať hodiny. Ty vole, no to je ono, ježiši. No a radši to ukončíme tuto. Ten príč. Mějte se přesně tak, jak chcete. Čus. Nazdar. Pěkné svátky. Jo, ať jsou hezu.